Musím hrát. Ty to točíš? Fotbal. No jasně. Aby jsi viděl, že se nikdy nervuješ, kamo. No jasně, to nepotřebuji. Sekl fotbal do piče. No já už to nechci vidět ani radši. Já to nechci vidět. Ticho, humbelný. Já potřebuji jeden gol. Skurvený jeden gol. Se práší na ten svítidlo, kamo, to je hnus. To je prachu jak na oblaku. Daj gol, neboj se. To nedám. Se nervovat, kamo, že Ukáže dát druhý gol. Fajně to je? Co to dává, vidíš? Čo mě bolí tak, to svolstevku. No nedokáže dát druhý gol, to je nemožné tady toto, to je nechápavé. Já to bych nechci, že počal, že nedokáže dát gol, skurvísinu. Čo? Ticho, da bude gol, nebo ještě? No vidím. Tak ať už je. Kopej to ty dívko. No pičo nepomáli jak skurvíci. Běž dopředu. Dívej se, co on zrobil. On tam tančí. U toho balónu. Nezlob se, vidíme, že 80. Teď je zavřeli, teď je dobře zavřeli. Ježiš, to je čůrak černý. Mu ten balón teče, ne? No šlák ho tráfil. Ať se mu má skurví s čavem. Ticho, neřví, vole, však to ještě může být. To je s gadžem, píče. Ještě může být. Však jo, tak když se máš 88, když bude nastavovat 5 minut, tak On nebude nastavovat právě nic. On to píská hned ten píču. musí nastavit. To je druhý kolína, vole. Oblak Pelta, vole, národní mistr, vole. Jde do píči, Pelta. Něco dělal Trojan. Melta vyjebá. Ty to má cilko nebo trest? Zapálím ty vlasy za chvíli. Na govce. Ty to kopy, ty ku. Hej, ale já ho zbiju. Ticho už. A pro žene dopředu troje, teď to udržou, kurva. Když věru 1-2, to stačí. No, nestačí mi to, jsou píče. Ale buď rád, oni otevřou hru, dostanou bola 2-2, budeš tancovat. No, jsem zvědavý. Zatím to nevypadá. Co jsou hlupaci, komu to fakt nedají, hej. Už je 90 minuta. Píčo 3-1. Nedal, kamo. Le. Píča 1. Pane bože. Le. Čůrak to skurvil. A on na to. Ježijo, to nemal, kamo, to chtěl přehodit, ne? No, renesance. 2-2, pojď. Renes, pojď. Pojď, kurva. A teď se doma. Nedáš dostaneš, dívej. Tak já jsem zvědavý, jak dostaneš. To za chvíli pískat, dívej se, oni mají čas to kopnout. To daj, kamo, ještě musí nastavit, to je povinnost. Nemusí nastavit, když nechce. Tak to je kolína. To mrdeme, na to mám nervíš, na to dívat, píče. Vypni to. Jsem prostě prohrál. Ne, však vyhráš, dívej. To vypnu. Počkej. To vypnu, nebo to rozbiju. Ne, dívej, ještě nastavi. No, nastavil. Minutu. 8 minut, kamo, nebo 2? No. Minutu. 3 minuty, kamo, pojď. Sleduj, dívej. Ty pičo, šance. Dívej. Jasně. Šance. No fakt, 3 minuty nastavil. Šance, jo. 3 minuty, co z toho, když oni nedokážu dát za 3 minuty gol. Skurvisín. Musí, je, Pelta se zlobí. Nežili ty gol. Pelta se zlobí. To je piči, kamo. Za chvíli je fotbal, že? Ne. Le. Piča, le. Teď si to mohl. Je to možné, co píská ten čůrak. Co si pískal, ty kurvo plešata? No ten se džívá jak vyhýra. Mají 2 minuty čas, to ještě můžou dát, kamo. Možno dáj. Musí, vole. Měli by, nesnad. No měli by, tak vidíš, že nedávají. Ještě dostali malé. Hele. Takže nedám. Že já jsem tam vůbec spal. Mám by se držet, breči. Teď se modlil. Čůra.
Nabrdali to cíky. No vypni toho píču se, bo já mám flak trefit. Ještě je minuta čas, kámo. Nakonec jsem pískal, no fakt já bude hlavu. Přímo. Nikoho nejno. No kámo, tak ty fakt nemáš štěstí. Až 250, kámo, to je špičí, jo. To je fakt ale smutné, hej. Ale přitom dali gol z penalty, víš co, že jim pískal penaltu jako tak. No a co z toho, když nedokázali dát druhý gol cípy. Jo to je už. Ne, tak ještě čas, vole. To podrží, jak čurus. Už se na nikde nebudou, chápeš to, no. Ještě dostanou třetí a čau. A rozbiju ten notebook. Co to bylo? Pou. Pohovi se pil budil. Ruka, kámo. Penalta, ne? Jo, penalta. Já to jebu. On vás pískal penaltu. Nepískal, To je nepískal. jedno. 1-3. Nepískal to. Použil to ve stejně jako. Jo, pískal penaltu. Fakt? Jo, má vinga, čupko 1. Skurve, na ruku tam dáváš cípe. Pískal penaltu. Takže mi to je jedno. Fakt? Jo. No fakt to pískal. No to si dělal srandu, kámo. No, nedělám. Kolina, vidíš sám, ne? Tak to je v piči, kámo, no. Tak to je maraz, kámo. Je to píča. Jsem měl podívat, tam dává ruku, tam měl rovnou má. Ty pičo, to chytl Becho. No, co to, že to chytl, když je konec. Ty mají rohy a čau. Můžu tam gulat. To chytl, vole. A co z toho, jako, že to chytl? To třeba dají ještě 2-2, ještě nastaví něco. No, velký kokon, než byl Romo. Všichni. Se tam to ani dělají. Takže konec, no. Konec zápasu. To je zmrdě, pičo. To tam teče píču z hlavy, vole. Nemůžu vyhodit lístek. Má v píči.